Tak čus lidi, tak já vás tady vítám ze Sandrou. Jo. Promiňte, že jsem vás chvilku že jsem se chvilku nepohla. A jinak máme nový dům z koberce. Ne, prostě byl to nový creeper a půlka domu byla zničená, teda. A je novej, jako novej. No, prostě jsme udělali tady sklep, ještě není vůbec udělaný. Tady má být skladiště, no. A jak tam A trošku jsme to přidělali. No. Tomhle má nový brnko, já taky, jsem si ho vylepšil. Akorát nemám vylepšený to kahoty, a to je jedno. Jo. Prostě postavili jsme měli tady. A teď jsme je předělali A čestku jsme měli malou. Ale teďka jsme ji předělali tady. Postavila tady byla šestka. Jo, čestka. Šestka, tak. No tak. A 2 craftingy, každý od jeden. Půjdeme ven. Ne, navěř další stromy. Já vím, já si vyrobím krumpáč kamenej a půjdeme hledat nějakou kejvku, nebo si prokopeme do nějaké kejvky. Takže. Já bych nikam nechtěla. Ale co? Tak, a jdeme. Nuda. Jaká nuda, ty mě budeš chránit. Co v noci? Tak pojď. Jsme to prokopali přece. Jo, tady. Já jsem šla tudy. A či mám kopat, když nemám krumpáč? Aha. To mě nenapadlo. Pardon, lidi. Jedině rukou. No, čekej. Já jdu kopat. No to mě jako vykopeš, ale nic ti nespadne. Tak čekej. Jinak lidi, tohle video bude trvat maximálně 50 minut. To je docela dlouho, ale my to vydržíme, že? My nejsme schrábat. Co tady pálíme, Natalína? Co? No to je na schvál. Jo. A to je no. Prase. Takže ať udělám Jo, to. jedu, zabít prase. Nás bylo nějaký dílo. Soňolana. Jo, kde to? Čau. A seriujeme si zase venku, jo? Jo. My jsme si udělali takové uličky v prvním díle, že? Jo, to už jste viděli, tady ty uličky, co jsme dělali. No, já jsem to prokopal dál. Takže, a já jdu dál kopat. Vlastně já jsem to už měl kopat tady. Tak jak se daří kopání? Je dobře. A mě nejde chytit nic. Ach jo, tady nic nemám. No taky ty seš tam ve tmě, ne? Nebo vidíš? Vidím. Ach jo, tady. A nic nejde vidět. Pomalu. Tak si vykopej nad sebou díru. To mi to... Ale já jsem docela daleko pomalu. Je taky jasno. To nejde tady vidět pomalu. Kde tady vidím písek? Co já vidím ven? To vidím ven. Ty jsi prokopala ven? Ne, teda jo. A škoda, že tady nic nespadlo. Je něco tady? Hej, já mám možná kejvku. Jo? Já nemám. Škoda. Jo. Škoda, že jsme, možná bychom se v kejvce mohli zablidlat a ten dům by byl jenom tohle na pomalku. Já se kopu dolů. Já ne, protože já se pak chci dostat až dolů, abych pak mohla jít nahoru. Pojď se kouknout na můj... Je uhlí! Co? Super. Černý uhlí.
černý uhlí. Uhlí, myšlíky. Jo, já ho jdu vykopat. No, vykopej sám. No to uhlí potřebujeme. Ještě já jsem ho nevykopala. Ale jsem si to uhlí vůbec nevšimla. Ale to je dobře, že máme uhlí. Konečně můžeme vypíkat. Jo. Maso. Ale to uhlí bylo až tady dole. Já nám jdu udělat schody. Ne, něco na mě nedělá. Ne, dobrý. Tak takhle. Které máš ještě? Ale ještě, že se tam uhlí našlo. Ne, na poprvé, jak jsem se otočila, tak uhlí bylo tam. Máte zapomněl se na lidi, ne? Jo. No jinak, nevím. Já mám schody. Tak jo. Vypila jsem mají písek. Jo, 4. to nevadí. A já se jdu kouknout ven, jak to tak vypadá. Jej, čus. Voda. To je i voda. Já vím. Tak jo, jinak bude to, tohle je druhý díl, že? Jo. Tak případně, Tak hezký, co? kdybyste neviděli první díl, tak se koukněte. Byl takový začátečník, spíš začátečník obraz. Sněla byla začátečník, takže Jo, já jsem, ale my jsme ztratili dům. nezradili. Já ho vidím. Ale ještě, že jsme něco vykopali. Uhlí. Vidím dobře, že vidím kejvku, nevidím dobře. Ach jo, já potřebuji další kejvku. Jeden to červený půlky. Ne, nechod se tam koupat. Ne, Ach jo, tady je kamení. A tady je co? Tady je taky nic. A tady je konec světa. No jo, tam bychom mohli spanovat, zabít se. No, koukej, že to nejde. Ajda. Tak to zkus. A je to obrany neviditelně. A dá se to jakoby natlíst. Že můžeme potom přecházet a tak. Páťo, vzpomněš, jak si stáhnout ty koně a ty se mohl přecházet tu bránou. Já vím. No, ale kdybys je nevymazal, tak jsem ti mohla ukázat, že se můžu přeměnit a jo. A smůla, no. Já vidím hned náš dům. No, já ho taky pomalu budu vidět. A taky už ho vidím. Možná budu vidět za chvilku kejvku. Vidím uhlí. Jo? Aha. A jak vlastně vypadá uhlí? Tak je černý? Jo. Fakt lidi. Mě řekla, že že vidí uhlí a teď si nevzpomněla, co to je. A jo. Uhlí! Jo? Jo. Možná lidi budou 2 světy. No, to nejde. To Co? nemůžu nahoru. To nejde. Já jsem tam normálně vyskákal. A já tady si dělám díry. Jinak budou možná 2 světy. A taky už máme 2. 1. No, tak 1 byl zkoušecí. Ale tenhle je už přímo natáčecí. Já už jsem zase nahoře taky. Co, ty jsi dole? Jo, já tady těžím uhlí. Tady je dotuhlí. A my jsme se ztratili. Je to asi 60 fps, já fakt lidi nevím. Ach jo, my jsme se ztratili. Ne, nestratili, vím kudy. Jo. Nejsou tak blbý jak ty. Já bych sem potřeboval další uhlí. Třeba aspoň železo. My doma máme železo. Ovce! Oh. Aha. Tam je ovce. Já vím, ale já hledám uhlí.
tam by to mohlo být. Co by tam mohlo být? To uhlí? Jo. A není. Tady nahoře. A je tam? Jo, je. A nebudu chytat, jak vím. Možná by budeš muset hodit krumpáč. Proč? Protože mě dojde. Mě taky za chvilku asi dojde, nebo za kolik. No žádně do... Jubi! Ach jo, já bych chtěl železo. Ale to si najdeme ze zombíku. Čím na tebe. Sakra, už se tam mám spadlo. Touhlí... hoď mi to do té díry, ten krumpáč. No díky. Ale mě to nějak nechce ještě prdnout. Ale fakt mě to ještě nechce prdnout. Jsi mě hodila možná na ně. Aha. A už ty pasky. A už vidím. Já vidím se zlatým brnkem. Au. Já ti jdu pomoct. Rychle. Jo, neber. Moje. Pardon lidi, ale to je... Tam máš ještě boty. Tam. Jo, super. Rychle se nažrat. Máme aspoň další boty. Nebo brako. Chraň mě. Jo. Chraň mě. To nejde. Stop. Sakra. Au. Já jsem se tě snažila chránit, ale jen taky útočí. Au. To je těžký. Ne, není. To by blbej zombík s lopatou. Ty si to nedala? No a my jsme se ztratili. Tím pádem. Kde to bouchlo? Co? Já jsem se našima zombí. Já jsem se našima creepera. Au. Já nevím, kde to bylo. U nás doma vám mám schody. To aby jsem tě zabil. A pojď mi pomoct. Ne, já už jsem skoro nahoře. Kdyby jsem tam nějak vyšplhal. No, odbouchla. To je jeden blok. Ty to budeš spravovat, já ne. Blbý creeper. Ty creeper nesnáší. Au. Blbej zombík. Beru naše věci, jo. Jo. Pak je dám. Ne, to nejde. Au. Chci pomoct. Au. Chci pomoct. Au. Au. To musím lidi dát? Au. A nechápu, proč mi to nejde. Oni zabíjají. Ale já to už dávám. Hop. Jo, budou další díly i s Ondrou. Ne. Ona nic nejme, ona ne. Lidi, ona neútočí, nebo co? Já se snažila, oni tak rychle zabíjejí. Děj, protože. Já tady jsem zombíka. Lidi, to nejde zabít. Ale já už jsem zabila zombíka. No.
Ne, proč jsi mě odpojila? Dělej. Nejde zabít pomalu. Oh. Ne, jako s***ňuji. Ale jsou dobrý. Na něco. Na co? Tě na něco. To si mě dneska tak naštvala. Budeš ještě opravovat dům. Víš o tom? Nevím. Když se odbouchu, tak se ho spraví. A ty nebudeš odpalovat. Rozumíš mi? Konečně rozumíš. A rychle. A jak máš spravit záměška jednu tu hlínu? Ne, moje věci. Mňam. A tady už nejsou bloky. Ach jo. Seňole, vypně to. Tak, dobrý, vypla si to. Zombíky? Ne, noc. Jakoby, že nebude těžká noc. Ach jo, já mám jenom kalhoty. Nemám své další kousky. Já jdu opravovat zem. Kdo si to odbouchu, ten si to taky spraví. Nemusíš to opakovat. Prostě každý ví, že ty si to odbouchla. Ale jedno si to odbouchu ty. Jo, ale já jsem to spravil. To ještě bylo před natáčením. Já nemůžu najít své brnko. Ach jo, tak prčic, kam to mohlo zapadnout? Aha. Jo, mám asi naše brnko úplně celý. Mám hlavně tvoje brnko. A já nemůžu najít to hlínu. Protože mě už došla hlína. Tady už musím udělat jenom jury. 1, 2, 3. A nemá bloky. Ach jo. Pajanura. No, mám všechno naše, tak já už jdu dom. No, tady, konečně. kdyby tady nebyly ty 2 creepsy, tak to tady nemusím opravovat. Ano, moje chyba to není. Jak lidi je... Možná uděláme nový svět, že? Jo. Ach jo. Ale jenom možná, protože... Nevím, ale tenhle mě baví, co tebe? A já nemůžu najít ty bloky. Tak si vykopej, ale ne z Naší zahradu. No a... Nebo já to pravím. Co, bys to hodil na Ne. Já... To si jako dělá srandu. Že až takhle to zdemolovalo. To by tady nebyli oni. Co oni? Ty! Kdyby si tady nebyla. Ne. Kdyby nedošly ty creepery, tak to tady naodbouchlo. Tak krásně to spravíš. Ale já A chci to do večera vidět. Já nemůžu najít bloky. Chci to vidět. Tady máš hlínu. Spravím aspoň takhle.
Kde máš to dřevo? To já nemůžu najít. To si jako děláš srandu. A ty nemůžeš najít dřevo? Jedině z tohohle bílého stromu. Ty budeš hledat tolik kamení. Ty budeš hledat dřevo, takže ty běž na výpravu a běž. Tady je dřevo taky. Bílý. A potřebujeme hnědý, ne? No vlastně hlínu, tak běž někam na výpravu a běž hlínovat. Jak hlínovat? Nechci hlínovat, to je blbý hlíny. Já jim. Tak lidi, vytvoříme pec. A konečně budeme mít upečené maso. A jede to. Už to pojede. Který maso uvidíme, tak mě ho hned donesl. Už se to konečně peče. Já mám schnělý. To se nedá upíct. A hlavně to opravuj tady. Jo. Takhle. Jak to opraví? Hlavně tady tu dělku. Tak. Zapni to. Ty už ta noc byla jakž takž lehká. Když tak jdu zase kopat hlínu. Jo. Ale už to za chvilku možná bude. Já to kopám tady z hora. Lidi, aspoň, že na něco to uhlí je. Aspoň, že jsem našla to... Jo, černý uhlí vlastně. No hlavně já, že jsem hledal nahoře. Jinak bychom měli hodně to blbý. Proto já jsem chtěl vytvořit ten nový svět. Protože tady nic není. My jsme se akorát vytvořili blbý svět. Ale to nevadí, ty budeš tentokrát tvořit světy. Jo. A prostě to. Když tak další díl uvidíte tenhle ještě. Tak, tu byť tohle. A budeme se natáčet, jestli... Tohle je prostě svět a dál nevím. A nikdy tenhle ten nevymažen, ten se mi líbí. Jo, mě taky. Hlavně ty blbý Ty se ti líbí? Ne, Tak proč říkáš, že se ti líbí? ne, jsem řekla blbý creepři. Ne, No, nechci. Ta kráva je Bože blbo. protože spadla z výšky. Opravuješ? Jako tady ještě vidím trošku díry. Už by jsem potřeboval upečené masíčko. Super mě. A pojď se kouknout. Vidíš tady ještě nějaké joury? Jo, třeba tady. Ale tady nejsou. No tady ne. A byla tady krásná zelená tráva a teď to je jenom prostě hlína. Bylo. Kráva? Kráva takový.
hlavně zavírat. Já jdu vytěžit. Jo. Promiňte, že nemluvíme. No, já teda nemluvím. Hlavně ani já tady stávím kvůli tomu blbýmu kontrolu. No, já za to nemůžu. Ale už je to opravený. Jako tady ne, ale jinak už je jsem upraveno. No, tak ještě oprav tu zeď. A já nemám dřevo. Tak sežen struhlinu. Nebo v čistky. Tam je. Nevím, to pěstování. Co? Jo, když tak to vezmu na chvilku celý, abych viděla, až to bude stačit. Čec. Já to tady spokojeně stavím. Co teď? Já... To prčit? Ne. To prčit? To nejde. No, až teď. Nějaký sazenice nemám. Tady zlepším ty díry. Volala. Co? Volala. Chce kouknout? No co, asi jdu teď jít. No tak tady je to hezky udělané. Já tady zaspá hlavně ty. No tak zacpí hlavně tady takhle. Takhle. Tady tyhle. Já to hnědý musím tady. To. Ne, takhle to spoj. Jo. Tady takhle. Takhle. Hop. Dobře. A Hop. dobře. Takhle bude tady vchod. Nebo možná jinde, ale to je teď jedno. Mám strašně moc dřeva, takže. A já jdu dělat něco jiného. Tak. No, pojď to dát do čistky. To je blbňách, jo. Co? Tady. No dobře. Takhle? Tak, a udělej to na... A je to. No, dobré. Máme to zase jako nové. A pojď to dát do čistky. Já taky mám lidí dřevo. Ale ještě, že nevím, co to dřevo je. Tak dám to tam celý. A ještě, že nevím, co to dřevo je. To je no. Ale hlavně založ. Dám si brnko. To já mám. Au. Máš při to silný, nebo? Jaký tam asi jenom je. Silný, silný, silný. A já takhle. No, když tak až budu, tak za tebou dojdu. Já nemám meč. V tuhle. Čestce takhle. Já si to... Pojďte. Hlavně tady neodbouchne další creeper. To dřeva má strašně moc. Jo, hlavně. Ach jo. Tam máš nahoře sazenici. No to jsem právě chtěl jít nahoru. Wow, tady je jablko. No tak ho neber. Jaj. Jsem ho budem já ti ho tady hodím.
Máš to tam dole. Proč to bereš? To nebereš brát. Nemám tady sazení tu lámu. A tady máš ještě dole 2. Hlavně ne... Padej, někam padej. Bacha! Budu to opravovat. A jsem ti to říkal. Ne, ty to opravuj. Já na tebe nemám náladu. Pardon, jako lidi, ale... Ať si to dělá sama. Já tady budu sám. Mně to bude úplně jedno. Já budu ležet. Proč mi odpojuješ? Dělej. Lidi na to nemají čas. Dělej, běž. Vlastně tady krásně napapám. No, asi předělám dřevo. Tak dám krásně do čestky. Do výpívka, spapám. Super. Tady dobrou to. Ne, nebudu. Normálně já to lidi pálím, ale vůbec nacpal. La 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 la. Oh. Odfukáři jedni. No co je to tady být těžký? No ale já za to nemůžu. Creep. A oslizou. Au. Pomoc! Au. A proč? Jde kostlivát. Kostlivát. A proč chodíš tam nahoru? Já se bojím. Au, au. Kam jdeš? Tady kopím. Tak asi to brnko si veme zombík. Já nevím. Tady. Tady na téhle straně to tvoje brnko. Čau. A tak si vám toto pavouka. Nechci. Tak jdu spát. Já vím lidi, co si udělat. Budu mít upgrade, nebo ne upgrade, ale update. A to už nebude tenhle meč, to už bude jinačí. Konečně. Mám co je? Tady máš jedno sázení, co se nějak zbořilo. Oprav to. A kávo to zmizí. Je tady, aha, tak tady chybí. Tak, pojď se vychrápat. Teď kašli na nějakou díru. Ne, já to jdu dělat. Mně to bude jedno. Já
Ty budeš zase opravovat, jak bouchne creeper. Kdyby jsi vyspala, tak aspoň pak zombies a kostlivci schořijou. Ale ty si nechci vyspat, tak to oprav. Tak jo, jdu se vyspat. Pozdě. Takhle to vypadá, když Saňola vchází do creepera. Prostě já to ani nedokážu říct. Ona tak nepřemýšlí. Až to nejde. Tak, udělám si místečko. Jo, když tak na mobilu mám už volné místo. Takže rád budu klidně učíme hodinku, i když mě to bude na YouTube dávat asi nevím, 2 až 3 hodiny, ale to je jedno. Aspoň a prostě bude mi to chvilku trvat jakoby na to, ale to pro vás všechno. A my to vydržíme, ne? Já jo. Já nejsem taková zmáčka, jak ty. Ale jednou jsem to s tebou vydržela. No ale to asi bylo jenom do 11. Pak si spala. Co to sakra je? Nebylo v tom. Je slizou, hop. Slizánku. Já chci mít luk. Slizauné, potom. Rade. Nechci. Nakrčit. Ještě menší. Ještě víc psycho. Tak už vylízá slunko. Opravuješ? To prostě tady dělám hlínu. Co děláš? Tak, jsi ráda, že konečně jede? Já jo. A otvírej jenom jediný. Prosím, chceš něčeho? Co má novýho? Co? Nový meč? Železný. Ty já jsou lepší.
A já mám jenom blbej slabý kamenej. Běj do čistky svoje zbytečnosti. Tak. Kosti nepotřebuju. Oko taky nepotřebuješ, schnilý maso taky nepotřebuješ a vlákno taky nepotřebuješ. To nepotřebuju to zabíjetí. To taky ne. To taky ne. A jenom meč. A seřaď si to, aby si to měla na prvním políčku. Jo, a jak to je udělat? Jo, chvilku se ho dám. Sem. Dám sem. A dám sem. Pamatuj si to dobře. Jinak je to asi v 50 fps. Nevím proč, ale chtěl jsem... dobrčic. Musím rychle mít jídlo. Chtěl jsem natáčet 60 fps, ale mě to vlastně nedocvaklo, takže... Ještě zrálo, jo, v čistě. Šestce. Tohle ti bude stačit, to ne? Jo. Co děláš? Nebo ještě? No, dobrý. Nebo trošku, jo. Nebo. Tak a dobrý. A teď nakonec schnilý. Nebo tohle. Schnilý jsem ti dala já. Ne, už dobrý. Ale teď ti přidá hlad. No, jo, trošku. I když tě to bude zabít, ale přidá ti to. Au. Máš nitku? Tak. Ale doplňuje ti to životy, jak se najíš. Jo, vím. Taky proč hrajeme. Už nám to zaschlo. Teda zaslo. Co? Ta pec. Protože jsem dopekl. A vzal to? Jo? Hele, kostlivec tady byl. Creeper? Jo, a nahoře. Jo, vidím. Ani zamák. Ani Creepere! Creepere! já se nepokoušíš jít na něj. Creepere! Potom! To bude zabít? Ne, chtěl jsem. Potom! Říkám, potom! Potom. Neboj. Ale já si to zamřela. Pojď, už je zabít. Já najdu ven. Přijím si taky nechce. To tam stejně dělala. Ach jo, škoda, že tady nemáme celý koberec, že jsme tady měli sníh. A na co? Takže jenom chtěl takhle kola postavit. Tahle je moje. Nebyla si na ní postali. A předtím. A teď jsem se posunula na stůl. Já taky chrápu, mami. Au. Je dobrou noc. Takže... Co to děláš? Jo, možná bychom mohli udělat mapu. A to by byla deathmatch, to znamená jako... Boj. Jo. Mohli bychom udělat, to ne velký dům a jakoby v něm bojovat. A nebo bychom si mohli udělat boxéry. Co ty na to? A jak? Pojď. Pojď. No pojď. Já jdu. No pojď. Já nejdu. Frank, pojď. Ne? Pojď. Nebo ne? Jsem zase kopat. Sakra, nemám krumpát.
Tak se ho vyrob sama. A já už to neumím. Lidi, teď bude malý střih, protože potřebuju něco vyřešit. Na ní. Tak jo, jsme zpátky. Já jsem vlastně zapomněl, že mám natáčet. Já se na to vůbec nezapomněl. Tak my jsme šli lovit, že? Železo. Že? Jo. A našli jsme super kejvku, že? No jo. Ale pak jsme se ztratili. No jo. Ale na chvilku. No, na chvilku. Ale pak jsme to našli, takže jsme si vyrobili Krumpáč. Teda já jsem si vyrobila krumpáč. No, ale Brnko. A pojď si vytvořit krumpáč vlastně. Jo, mám. Ale železnej. Vlastně na to jsem zapomněl úplně. Takže 2 tyčky. Tady ti dám 3 železa. A třeba mi to hodí. A udělali si železný. Počkej. Železo je. Napočítej si 1, 2, 3. 1, 2, 3. A ještě 2 tyčky. A udělej si krumpáč. A krafták. Jo. Natěžili jsme ho fakt hodně, takže... Počkej, já nevidím. To mě takhle bílé. Tak dělej! Au. Máš ho? Mám. Jupi! A ten kamenej dej sem. Jo. A tam mám další krumpáč. Ale jdeme si chrápat. Není noc. Je. Vlastně nejde chrápat. Aha. Já jsem myslel, že je noc. Ale. Nechceš jít na... Teď začíná být noc. Ne, nezačíná. Začíná. Uh-uh. Tak se koukni. Nezačíná. Ale se už dalo, že jo? Ne, nezačíná, akorát začal den. Ale jak to, že to nešlo? Možná bíš král. Díky stavu. Ty si pomalu... Spadni. Au. Tak co jdeme? Jo, jdeme. Půjdeme tvojí cestou. Půjdeme to tam někde prokopat. A vidíš pod mě? Jo. Mám jít za tebou. Páťo, mám jít za tebou fot? Mě to nevadí. A jak se pak dostaneme zase ven? Normálně vykopeme se. No já jdu. Můžu s tebou? Jo? Půjdeme třeba prostředkem. Pojď a jdeme kopat. Každý jinak nebo každý už se? Vedle mě, takže ty půjdeš tady. Takhle. Jo. Ty půjdeš tady. Já půjdu tady, já už jdu napřed. To kopie rychle, co? Jo. Je, co to je? Fuj. Možná lidi to viděli se mnou. Vidíš? Já jo. Já taky. Jinak už to je takový. Už toho hodně těžíme. Pardon. Ne. Mám 15%, jenom si potřebuji vypnout světlo. Tak. Myslím, že se někam dokopem. Jo. Ty ne. Já jako jsou daleko. Já pomalu jsou tebe asi.
A já jsem venku. Já už budu taky. Fakt nevím. Teď už je zase tma. No tam co, ty jsi na? A že tma, kde jsme přišli dovnitř. Ale když se koukneš zase na začátek, No. tak to je hodně velká. To. A já už jsem... Seňula, koukni se nad sebe. Co? Ne. Jaj a creeper. A padej. Dobře. Padej. Pořád, ale padej. Ty vole, 2 creepři. Pardon lidi, ale ty vole, ne. Za mnou nebo za tebou? Za mnou. Dobr. Jde pořád za mnou? No pojď, ne už dobrý. Jsem to dělal. Musíš to opravit. Ale už jinak to je malá díra. Páči, tak si dám to jídlo. Ale ještě, že jsem před ním utíkala. No ale trošku pozdě si. A tady v tom skladu byl taky jeden, vylezl. Jo. Aha. Takže se tam mohu dostat. A jo, vlastně to. A už víc nemám. Čeho? No čeho asi, línek. Tak to nevadí, to jde. Lidi, už to bude skoro hodinka. A to za chvilku nakončit. Aha, takže bude i další díl z Bomb Squad. Že jo? Z té bomby. Ano, tu bombu, ne? No, to je ono. Ten Bomb Squad a to. Mám tolik kamení. Já se divím. Ty vody. Aspoň že byl dům. Já jsem rád. Ale ty by si se musel opravovat, když za tebou šli. Co to je? Co je? Naděj. No ve skladu byl skeleton. To je skeleton. Slivec. Přemýšlej. A já už nemůžu najít hlínu. To je jedno. Takže ještě chviličku budeme hrát. A už to skončíme. Takže. Hej, ale koukni se do cestky. Tada, úplně plná. Ještě jedno místo a je to. No tak já ho zaplním. Ne, kecám, nemusím. A tam dám něco, co nepotřebuji. Jo, to nepotřebuješ. Tohle Ale taky nepotřebuješ. A tohle taky nepotřebuješ. A tohle vůbec se nepotřebuješ. To už je slabý. A vem si takhle a to takhle. Všecko budu mít bílý. To je to. Já taky mám všechno bílý. Au. Páčo, já se jdu něco srovnat. Rovno. Krumba tam na chvilku tam. Krumba Tak jo. A ještě si uděláme železnou sekeru. To se mi bude taky hodit, jak jsem viděl hned ty stromy. A na tom potřebujeme 2 tyčky a železo nebo dřevo? Železo. Já si budu dělat ze železa. No, škoda, že nemůžu taky dělat ze železa. Já i není místo. Já potřebuji už rád. Tak si vem z čestky. Kůže? A co kůže? Tak, a vrátíš to zpátky. A zase potřebuji. Já tak rychle doběhnu dom. No já potřebuji taky žerat. Já si to udělám. Fikaně. Pardon lidi. Fakt pardon. No prčíc. Jestli už je blbá obrazovka, tak já se omlouvám. Dneska se zmizela. A kam? Neřeknu. No, tady seš. Tak jo. Dobrá zkovka. A
Malé travičky. No pojď. Já takhle řeknu. A my si tady s vámi loučíme a... Čus! Počkat. Pardon. A čus! Čus!